ty máš na ten benzín. A když ne? No. Máš ho? Máš ho tam, Jardo? Jako to Lary, ty tady hulíš sám. To také mu neříkám, No. jmenuje se Michal. No, máš do boty. Dík, Luboš. Pro pořádek. Já bych se tady nespal na tom sluníčku. To počasí krásně vyšlo. No ty vole, padáda. Díky jej. Jardo, v pátek ve 4 ráno se jde, jo? Takže ve 3 stávej, vole. Cože? No, ve 4 ráno jede, musíme